čeká, ať se hned se chytíme, jo? Přijeti.
Pazdy! Na zemi, na zemi, na zemi!
Můžeme rjet? Hlavu, dej! Pojďme rjet! Nada! Podrž, podrž, výborně! Vy si, vy si, spali! Co to má? Hada! Kajo! Zastavil toho čele, uspokej! Milí hráče! Sednu volno! Pojď dlouho! Čukni Peťo! Pojď do tý hlavy, vole, Páťo! Nemáme nic, vole! Tam trápete to prostředkou! Výborně, brady! Pojď, Paťa! Hej, Vono! Vytrazem, dej mi hrát! Dej mi hrát! Hej, Vono! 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 Hej, V
zapomněl nějaký. Řekl si dva kutře v metříku. Rozeberte se a klid. To vápno nemůže být volné.
kurva! Pojď to kurva! Čistě! Čistě! Kámo! Ne. Pojď na něj, Páťo. Brody. Tam, Peťo. Peťo, ještě. Musíš. Hejte, kluci, hejte. Brody. Pojď tam, může na středu. Před volnej. Těžko, že jste na mě. A my myslím. Tak pojď. Těma. Tomi. Na sebe dolej! 13, volej! Mám, výborně pazdy! Jediný, co hrál, nic jiného nehrál! Podělej na líst! Pojď asi! Jenom ho vystuj, nemá! Výborně, nemá! Takovou jsem. Dome. Měli jsme 6 gólovek, kole, když je nedáme, to se zastavíme, prohráváme. Marta, to jsou gólovky, jsi na rohu Mario Vápna, no jo. Co zastav, levačkou stáhni pravou, střílim. Měl si prostor. Hej.
kluci, jedeme ještě 20 minut, pojď! Pojď za Máru. Na zemi to nej! Zvedáš, Marku! Nevedí, nevedí. Za kopcem bude. Dobrá, dobrá prava. Pojďme tam nohou! Marku! Ty voj! Ty to na zemi! Zvedáš! Zamáváš! Kuriéry, ABC. Pojď. No, nabijáno. Podej. Nemí, pojď. Jdu do běhátu. Pojď ven! Peťu, nech to Peťu! Pojď otoč! Aroné! 20 minut, tak ještě hrát. Veliku! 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 Ano, začne dole.
Hej, prohodně to! Hej, tady s tím musíš! Chyba furt učet! No, máš ho! Chyba! Chyba! No, hned! Hej, co to předá? Vidíš, já stávím, co vidíš, jo? Thank you.
záru. Pojď to dohrát. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď.
Thank you.
Thank you.